vás u dalšího videa z obkládání. Mám tady lišty a dneska si ukážeme, jak je řežu, jak mi to přijde nejjednodušší a jak je to takový nejpohodlnější a možná i nejpřesnější, nebo aspoň pro mě. Máme tady hliníkovou lištu, takovýhle účko, což to není moc důležitý, ale je to hliník. Máme tady nerezovou, kulatou a takhle si zakryjím oko, aby to na to zaostřilo. Tady máme nerezovou, klasickou elkovou a jdeme se podívat na to, jak se to dá uříznout prostě. Jako na všechny možné věci, co se stavebnictví týče, tak je samozřejmě víc možností, jak to dělat. Některý jsou pro někoho snazší, některý jsou zase pro někoho složitější a každý si vybere tak nějak to svoje, co mu nejvíc vyhovuje. Mně teda nejvíc vyhovuje rozbrus, bez nějakého toho držáku, samozřejmě to super, když máte rozbrus v takovým tom nástavci, že to je jako pokusová pila, tak to má určitě svý výhody. Ale když potom běháte ze stavby na stavbu, potřebujete rychle prostě vzít tu lištu, uříznout fofrem, různě zařezávat a samozřejmě někdy se to zužuje, když se třeba samozřejmě dělají schody, tak se tady ubrušuje vlastně ten spodek té lišty taky do zatáčky, což už by zase mohlo být složitějším nějakým tom přípravku, kde ten rozbrus prostě jde jenom dolů a nahoru kolmo, tak je to potom zbytečné zase mít další rozbrus ještě na železo, kterým by se dobrušovaly tady ty nějaký atypické části těch lišt. No, takže používám teda rozbrus, teď tam mám ještě diamantový kotouček, ale dáme si tam klasický, levnej, obyčejnej, prostě na nerez. Musí být teda na nerez, ne na železo, on řeže trošku líp a největší problém u nerezu je ten, že on se ohřeje a sfialoví. A to samozřejmě potom nechcete mít v koupelně, když ty lišty jsou většinou prostě pohledový, máte to třeba nad záchodem nebo nad umyvadlem prostě nějakou poličku nebo něco, máte tam lišty a kdybyste tam měli fialový konce u těch lišt, tak by to vůbec nebylo hezký samozřejmě. Je to vidět, nejde to potom nějak už prostě zamaskovat. Takže proto je důležité řezat přesně a řezat rychle, aby se ten nerez nestihnul ohřát tolik, že fialový prostě. A na to je samozřejmě pár feedů nebo nějaký systém, který se snažím, nevyjde to vždycky pochopitelně, člověk je tvor omylnej, ale většinou se to povede, že to je prostě v pohodě. Ohýbání lišt úplně tady asi ukazovat nebudem, uvidíme, protože to už jsem ukazoval v videu, dám vám ho sem a musíme si teda jenom tak nějak prakticky ukázat, jak se to dá prostě jednoduše uříznout. Začneme teda takovým tím jediným jiným, co tu mám, to je ten hliník. U hliníku je strašná pakárna v tom, že hliník se rád kouše, takže to není úplně sranda. Hliník musíte mít prostě fakt někde položený pevně, když potom řežete velkou šínu nebo má nějakým způsobem víc toho materiálu, což tady zrovna moc není, ale může se stát, že se vám prostě kousne. Pak samozřejmě, když tu lištu nedržíte pevně, tak vám to někam odjede, odstřelí a podobně, takže to je nebezpečný. Samozřejmě doporučuji podívat brýle ochranné, protože oči máte jenom jedny. A flexa s krytkou je taky fajn. Kovor na železo, že jo, když lítají jiskry. Další hrozně důležitá věc je ta, že pokud máte někde obklady s lesklou glazurou, bílý, nebo vlastně s jakoukoliv glazurou, ale prostě světlý, i třeba takovýhle, je třeba si to zakrýt před tím řezáním nebo řezat jinde, protože když řežete nerez, lítají z toho jiskry, takový ty kousíčky prostě od palky, nebo já nevím, jak se to nazývá správně, prostě není to špona, je to prostě rozžhavený kousíček železa, který se zapaluje do té glazury a nejde to vyčistit, nejde to umýt, prostě tam zůstanou černé tečky vypálený a máte kolikrát zničenou třeba celou stěnu v koupelně, když tam uříznete jednu lištu. Takže na to hroznýho bacha a řezat vždycky železo prostě někde pryč od dlaždiček, pryč od vany, nebo si to všechno ničíte. Jdeme si teda uříznout hliník. U hliníku nemusíte chvátat, ten se vám nějak nesfialoví, takže to je v pohodě, jenom je třeba prostě řezat přesně a hlavně u hliníku opatrně, aby se vám nekousla ta flexa, ten rozbrus. Já teda vždycky řežu takhle od toho žebrování, protože tím si chytím krásně tu rovinu, tu kolmici a pak mi to jen tak nikam neujede u toho důležitého pohledového, který potřebuji mít přesný a hezký. Kdybych to řezal z druhé strany, tak si to zase třeba i otočím a budu řezat zase takhle od toho žebrování, abych se dostal kolmo hezky rovně na to, co bude vidět potom.
Řezacím kotoučkem samozřejmě nedobrušujeme tady ty šikminy, protože ho tím zeslabíme, pak bude vypadat dost podobně jako tady ten, nebude to nic moc. Takže ono se to takhle časem ulomí, pak to jde buď ukroutit, nebo klidně můžete vzít prostě nožík a tím nožíkem to prostě doškrábnout. Úplně nejčistější možný řešení. Samozřejmě z této lišty je většinou vidět jenom tady ty dvě přední hranky, zbytek je vlastně celý schovaný buď za sklem nebo za dlaždičkou, ale mám tady celkem hezký kolmej řez, můžu se to samozřejmě šmirglíkem doladit, tak jako jsem to dělal s nerezovou lištou v tom videu. A to máme teda hliník, nemusí se nikam chvátat s ním, on neudělá nic, když se ohřeje víc, takže pohoda. Věc, kterou si ukážem teda, bude tato, to je nějaký chlupatý, bude prostě tady ta zaoblená, já musím si přikryt ty oči, mě ten foťák neviděl, on potom zavostří tohle. Takže tady ten profil krásně si uříznem. Tady už teda musíme chvátat, aby to nebylo fialový. Já to zkusím uříznout schválně pomalu, abyste viděli, jak to bude fialový, a pak se to uřízneme rychle, tak jak to řežu normálně, a uvidíme, jak to bude takhle čistý, bez toho fialového, zase to neostří, to je jedno, jdeme na to. Se samozřejmě řežu od žebrování vždycky, protože tady zase je další problém. Tady máme problém ten, že když já budu řezat odsaď od toho hladkýho, tak se strašně často stane, že to potom skočí a potom odřu tu část lesklou, která pak bude vidět, tak ji odřu tím rozbrusem a je to na vyhození, to už neschováte. Takže proto je dobrý začínat od žebrování, kde si ten rozbrus prostě zaříznete do té lišty a jedete rovně a nemůže se vám stát, že vám to prostě skočí jinam a odře vám to tu pohledovou stranu. Se mi to nevede. Asi ten kotouček je docela dobrý, protože to nemůžu furt prostě dělat tak, aby to bylo fialový, ale vidíte, že to tady minimálně zhnědlo a to je samozřejmě špatně, vlastně to samé, jako kdyby to bylo fialový. Tady je to drobně fialový ten koneček, ale teď si ukážeme, jak by se to mělo řezat. Je to tak, že tady můžete samozřejmě pomalu, než si nastavíte ten správný úhel, tu kolmici a tak, než jste si jistý, a pak se musí už prostě rychle to doříznout skrz šikminu. A můžete vidět, že teď je ten řez rovnou celkem dokonalej i bez nějakého dobrušování nebo doleštění. Jo, mám to celkem kolmý, protože jsem si to pěkně nastavil nejdřív pomalu v klidu a pak jsem to prostě co nejrychleji prořízt skrz, aby se nestačil ten nerez prostě tak ohřát, aby z toho byl nějaký průšvih. Takže takhle je to prostě hezký a zase stačí šmirglíkem to prostě jenom tak líznout, aby se neřeklo a máte krásnou, čistou, ostrou, řízlou hranu. Co se týče úhlů, kdy samozřejmě by se tady dalo přemýšlet o tom, jak tady tu lištu můžeme nařezat, aby byla do rohu, tak už se to teda moc nedělá dneska. Dneska už jsou ty nůžky originál, které se do toho vsunou a má to prostě oblouček, takže pak je to samozřejmě o něčem jiným. Ale když dejme tomu, budete mít někde schod, kde budete mít tady ty lišty, tak budete chtít prostě udělat ostrou hranu, ze spoda budete mít keramický roh třeba, tak to bude třeba prostě vyřešit samozřejmě 45 stupňů řez a nebudete vymýšlet nějaký spoje divný a nebo kupovat ty růžky, které jsou příšerně drahé. No, takže tady je potom to jednoduchý. Nejlepší je mít kousíček té lišty, nějaký jiný. Já mám teda jenom tady to, co jsem tady uřízl, musím šetřit, protože tu lištu potřebujeme ještě. Ale vezmu si tu dílku, té pohledové části, tu si takhle hezky přiložím k tomu, takhle si to hezky tady označím, jak je to asi tlustý a spojím si to, když se budu koukat ze zhora, prostě tupě, takhle s tím růžkem vnějším, tady ten budoucí vnitřní. A to je vlastně celý. A teď to stejným způsobem jako předtím uříznu.
Tak, můžete vidět, že mám tady hezký řez, který by měl být plus minus 45 stupňů. To se samozřejmě pak musí různě dobrušovat, ale zase nemůže se to dobrušovat tak, že tlačíme tím řezným kotoučkem, který na to není dělaný, že bychom tady jako rovnali nějaký úhel takhle, ale musíme prostě říznout znova a krájet to postupně jako máslo prostě po dalších kousíčkách, jinak zničíme ten kotouček a je to všechno čudu. Tak, zkusíme asi to samý z druhé strany. Pak si to zkusíme spojit. Takže já mám tady zase ten mustr, si to přiložím. Samozřejmě, když to potom děláte častěji, děláte s tou lištou, tady to je 10 mm lišta, když s tím budete dělat často, tak si to potom už odhadnete, a nebudete si to pokaždý tady prostě přemalovávat nějak, bude vám to potom, jasně, teď přemýšlím, že já to dělám obráceně, takže takhle, aby jsme to mohli teda zkusit jakoby spojit k sobě. Tak, no a teď je ten problém, že já bych to potřeboval řezat takhle, což samozřejmě je hrozně obtížný trefit se přesně na ten růžek té lišty. Mohl bych to zase odřít, mohl bych ujet, a nebo pak je druhá možnost řezat takhle, což zase nemám šanci trefit tu kolbici. Takže pak prostě se musí riskovat. Je to vždycky trošku horší, prostě nedá se svítit, nejde vždycky všechno úplně po másle. Takže já ji teď ukrojím a zkusíme si to spojit. Máme klasický problém, ten úhel je moc velký, samozřejmě je to běžný, když se to trefuje od voka, že se člověk netrefí. Tady je důležité zjistit, která ta lišta má jakoby delší tu část, protože když ji budeme ubrušovat, tak ji zmenšíme. Tady s tou bychom to udělali špatně, protože pak by tady ta byla kratoučká, ten řez, nebo ta strana tady ta, a tahle tady byla dlouhatánská proti ní. Takže teď vidím, že musíme tady tu lištu prostě trošku ten úhel zmenšit a mělo by to sedět krásně. Tak tady to já budu dělat záměrně trošku jinak, takhle, vy to moc neuvidíte, ale prostě takhle už se to dá odhadnout, jak to mám už uřízlý, to zařezávat na milimetr, nebo o milimetr zhruba, takže to udělám takhle obráceně, protože tady se trefit milimetr od kraje, prostě to není možný bez toho, aby to bylo fialový zase, a to nechci. Šmirgle, bych to dělal šmirgle. Prostě. Tak, povedlo se to na druhý pokus. Stává se to teda běžně, si myslím, nejde to jako trefit vždycky úplně přesně na poprví. Já to tady točím prostě z patra, jak mě to napadne. Nemám moc možností, nemám moc lišt a nemám moc času, protože už je 6:30 večer. A takhle to teda vypadá teď. Když si představíte, že to vezmete ještě tím šmirglíkem, začistíš se to, protože to samozřejmě není tady to ještě připravený. Samozřejmě je dobrý ten šmirgl mít, nejlépe brusný kotouček se šmirglem úplně nejlepší, protože to si prostě začistíte přesně, jak potřebujete. Nesfialoví to, nezmědne to a můžete si to doladit. Ale nám to tady neznědlo, nebo jestli jo, tak tady minimálně, a to se stejně bude začišťovat ještě tím šmirglem, takže to se zase schová. Pak je taky dobrý počítat tady s nějakou spárou, třeba ne úplně milimetr, ale aspoň skoro milimetr udělat spáru, tím se zase zpevní ten roh celý a zároveň tím zamaskujete případný nějaký úplně pikomilimetry, který nebudou úplně dokonalý. Takže takhle tady to ve zkratce. Nejde to udělat nějakým způsobem inteligentně, pokud nemáte tu pokosovou platformu na tu flexu, abyste si ji tam upnuli a řezali to přesně na ten úhel, přesně prostě na milimetry. Takhle se to odhaduje, kreslí se to prostě čárka tuškou a myslím si, že na podruhý je to dobrý, když prostě to potřebujete udělat rychle. Tak a jdeme na klasické elko. Bych
chtěl říct, jsme u toho LK, protože mám tady dlaždičku, klasiku, prostě dlažba, mám tady 8 lištu, 8 mm je tlustá, ale vy si třeba řeknete, já mám tady dlažbu, která je 8 mm tlustá, je to napsaný na krabici, říkají to prostě v prodejně, to všechno v pohodě, tak si k tomu koupím 8 mm lištu a jsem vysmátej. Což ve většině případů tak funguje. Když se podíváte tady, tak mám tady 8 lištu, dám ji na hranu, na originální hranu dlaždičky, jsem v pohodě, mám ještě přesah, takže místečko na lepidlo, dám to trošku níž, pohoda. Ale když potom mám řezanou stranu té dlaždičky, tak když se podíváte, tak ta dlaždička, jak tam má dole ty žebra, ten vzor, tak ten bývá uprostřed té dlaždičky, nebo zkrátka všude jinde než na krajích, bývá víc vylezlej často, než je ta originál hrana té dlaždice. To znamená, že 8 lištu tam už nenacpem. A nebo ji tam nacpem, ale úplně těsně a bez lepidla. Tady je to znát, není to o tolik, takže tady by to jako šlo, ale prostě oproti tomu kraji originálnímu, kdy tady je prostě jasná hrana, tak tady už tak jasná ta hrana není a často se stává, že lidi koupí 8 lištu v 8 obkladu nebo dlažbě a musí potom podbrušovat ty hrany celý, který se uříznou prostě z těch dlaždiček nebo u těch dlaždiček, tak celý ty řezaný hrany se musí podbrušovat, aby ta 8 lišta se tam vešla, protože samozřejmě lišty jsou drahý, nerezový, takže nikdo to nechce jen tak jako vyhodit nebo řešit nějaký výměny a podobně, zvlášť když se třeba ta koupelna už začne se s těma 8, protože se lištujou jenom originál hrany, kde to je v pohodě a pak se něco někde uřízne, aha, ono to tam nejde. A nemůžeme dát potom samozřejmě 10 lištu 8, protože ten rozdíl tam je vidět, takže by to vypadalo divně, že máme prostě na každý poličce nebo na každém rohu jinou lištu. Takže na to pozor a určitě je dobrý ty lišty si zkoušet, než je koupíte. Prostě je jasný, že se vybírá nejdřív dlažba nebo obklad, tak potom s tou dlaždičkou prostě často bývají rozbitý, třeba tak s jedním střepem, jít do té prodejny a vybrat si ty lišty podle toho, abyste měli tu šířku přesnou a nemuseli prostě řešit to, že pasuje jenom k originálním hranám a jinak se musí podbrušovat. Je jasný, že jsem to řezal špatně, začínal jsem tady a tady už to začínalo hnědnout ten kraj, takže takhle bych to normálně nedělal, ukážu vám, jak bych to dělal normálně. I když je to tady trošku víc možná odrbaný, když ono to bude asi stejný, tak tady prostě nic nezhnědlo. Ten řez je čistý a stačí, když se tady ty špony potom odbrousnou tím šmirglem, to jde prostě jedním tahem většinou, se to sebere a je z toho prostě krásný řez jako originál a nemusíte nic dalšího řešit, trápit se tím, že tam prostě bude zhnědlej ten kraj. Takže tak, no, když potom si chytáte nějaký úhel, tak je to prostě příjemnější začínat tady. Tady si ještě s tím můžete hýbat, můžete si to doladit, můžete si to nastavit, jak potřebujete, takhle, samozřejmě všechno možný. A pak prostě, když už to máte fakt chycený, jste si jistý, tak to doříznete rychle skrz a máte čistý řez, který není spálený. Tady můžete vidět pouze s nožíkem upravený řez, prostě rozbrusem, takže to si myslím, že je slušný. Tak jo, to je v tomhletom dílu všechno. Já vám moc děkuji za to, že jste se dívali, snad jsem vám sdělil něco užitečného nebo něco, co bylo aspoň trošku zajímavé. Pokud jsem na něco zapomněl, určitě mi to napište do komentářů, já to případně doplním, opravím, upravím nebo prostě se k tomu nějakým způsobem vyjádřím. Díky moc za všechny lajky, komentáře, odběry a tak dále a uvidíme se u dalšího videa nebo streamu. Tak čau.